Pane Hunáte, po 22. v Boskovicích je možné připravit ještě něco nového? No, určitě. Je určitě možné připravit ještě o něco příjemnější prostředí pro návštěvníky Boskovic. Vidíme to třeba i letos, jak máme nové oploucení letního kina, komfort se neustále zvyšuje a já myslím, nemůžeme rozšiřovat ten festival do nekonečna, co se týká jako scén a dalších. Myslím, že ten půdorys bude zachovávat, ale pak je to o té kvalitě, říkám znovu, komfortu pro návštěvníky, pro účinkující a tak, aby tady ta pohoda opravdu byla, aby ta atmosféra, která tady od začátku tak nějak je, tak aby zůstala, aby se nepotlačilo genius loci místa a města, a takže myslím si, že pořád je na čem pracovat. Můžete představit scény a co na nich diváci uvidí? Letošní rok bude úplně stejný jako loňský, nebo víceméně stejný jako loňský, bude scéna ve Skleníku zámeckém, tam bude ve čtvrtek bluesová scéna a pátek, sobota jazzová scéna. Hlavní scéna bude opět v letním kině, které je krásně opraveno, nebo už se opravuje a bude, opravy asi budou pokračovat. Další scéna bude v Panském dvoře, ta se jmenuje Uniscéna podle časomagazínu kulturního, který vydáváme, a tam jako obvykle budou kapely folkové, alternativnější i rockové. A další taková hudebně divadelní scéna bude vlastně na Palouku před hradem. A ještě bych málem zapomněla na synagogu, kde bude každý večer v 7 hodin koncert a v neděli potom v evangelickém kostele, což je letos novinka. Nedílnou součástí je i prezentace filmů. Na co jsou letos zaměřený? Filmy jsou vlastně udělány tak, že jsou to bloky filmů, a to bychom chtěli udělat takovou tradici z toho, že každý rok bude puštěn film, který vznikl přesně před 50 lety. Takže letos je to film z roku 1964, Starci na chmelu. Příští rok to bude film z roku 1965. Festival určitě pamatuje i na děti a my vlastně každým rokem ten program pro děti nebo pro rodiny s dětmi rozšiřujeme. A letos budou opět, tak jak se to osvědčilo, budou výtvarné dílny u jednotlivých scén, tedy u Uniscény, ve Farské zahradě a na Hradě u divadel, aby si děti mohly výtvarně tvořit a rodiče si mohli užít program. Pak pro ně máme samostatný program nachystaný v neděli ve Farské zahradě, tam budou dětská divadla a v sobotu v kině Panorama bude putování pohádkovým světem. Takže to bude pásmo animovaných filmů pro děti. Jak se ti líbil letošní festival? Moc se mě líbil, moc. A je něco z programu, co zde objevil a netušil, že to tady bude, a líbilo se ti to? Jo, třeba skupina 2 v Letňáku, nebo teď tady na Panském dvoře skupina Finally, a z divadla bylo výborný, krásný divadlo ve Farské zahradě, soubor Damuza, tak to bylo výborný, jo. Letošní festival se mi opět líbil jako každý rok.
Letos jsem teda neznal tolik kapel jako třeba minulý rok, ale zase to bylo taky zajímavější tím, že člověk někam přišel a byl překvapený. Letos je to velice podařené, líbí se mi, jak je to zakomponované do města každoročně, takže vynikající. A něco z programu, co bys vypíchla, co se ti moc líbilo? Líbilo se mně nahoře Lachtaní divadlo, to bylo dobré, tak každý rok jsou tady, takže to je sranda. A z koncertů, z kapel? Tak všechno, nic tak jako konkrétně. Třeba teďka budou hrát za chvíli ti bratři Orfové, tak na ty se těším. Já bych chtěl hlavně poděkovat všem pořadatelům za tady tu skvělou akci, na které jsem vyrostl a doufám, že na ní vyrostou i moje děti a děti mojich dětí a plno různých dalších dětí. Tak díky.